Městskou vinici na svahu vrchu Větruše v Ústí nad Labem rozšířilo 31 nových hlav od růdy Malverína. Primátorka Věra Nechybová při této příležitosti poděkovala ortopedickému centru Ústí nad Labem a dalším partnerům za pomoc při obnovení tradice pěstování vína ve městě. Patronům hlav vinné révy předala primátorka oficiální certifikáty. Jedním z nich byl také biskup litoměřický Jan Baxant, který zastupoval nejen litoměřickou diecézi, ale i starostu Litoměřic Ladislava Chlupáče. V Litoměřicích činí vinařství důležitou složku podpory turismu a propagace města. V místním hradu naleznete stálou expozici českého vinařství a právě Ústecké ortopedické centrum zde každoročně pořádá hojně navštěvované vinařské Litoměřice. Zvlášť vinařev a pěstování vína vyžaduje nesmírné boží požehnání. Potřebuje slunce, světlo slunce, potřebuje rosu, vlhkost, potřebuje dobrou půdu, potřebuje bedlivý dohled každého toho specialisty, vinaře, ale bez božího požehnání skutečně marné lidské namáhání, tak dnes jsem tady také od toho a to mě také velmi těší, abych jednak zastoupil pana starostu z Litoměřic, ale abych také připomněl tady tento prvek boží přízně a božího přispění každému ušlechtilému dobrému lidskému dílu. Městská vinice byla založena 9. září loňského roku. Základ vinice tvoří 44 hlav révy vinné od růdy Cerason, která byla vybrána po konzultaci s cechem českých vinařů a byla vysázena odbornou firmou. Odrůda Malverina byla vysázena opět na návrh cechu českých vinařů. K dovýsadbě byl navržen takzvaný patronát nad hlavou révy vinné v ceně 1000 korun na hlavu. Radní k tomuto účelu schválili přijetí daru ve výši 1000 korun od jednotlivých patronů. Z révy se samozřejmě v budoucnu bude jistě vyrábět kvalitní víno. Musím říct, že za 3 až 4 roky by měla přijít první úroda a víno bude sloužit propagaci města a samozřejmě si přejeme, aby budoucnost byla rozšíření této městské vinice a navázání na historické tradice.